Takže ahoj. Tohle je hra Vindictus. Myslím, že ji málo kdo z vás zná. Je to vlastně taková multiplayerová hra. Hraje se na oficiálním serveru, který je vlastně bez nějakých finančních prostředků dostupný. Hraje dokonce zadarmo ke stažení. Pouze nějaké výhody si musíte zaplatit reální penězi, ale když chcete prostě normálně jenom hrát, užít si hru, tak to máte zadarmo, bez nějakých benefitů. Vlastně na začátku hry si teďkon vyberete ze 4 klas, bude i ta, která se připravuje. Jsou servery v Evropě a Americe. Hrajeme na evropský, protože v Evropě samozřejmě, ne? Na tom Americe je toho víc, no, a my si dělali postavy za to. Teďkon byl event, že jste si mohl udělat instantně level 50, takže jsme se ho samozřejmě zúčastnili. Bohužel pro vás mám špatnou zprávu, že ten event již skončil, takže budete muset expit takzvaně od levelu 1, když by vás hra zaujala. A vlastně, jak to tady funguje? Tak jak můžete vidět, teď jsme v přístavu. Tamhle stojí lodě, tady je nějaký obchod, a jestli vidíte ty mapy s těmi modrými nohami takovým, tak tam se chodí. Když mě tak Mark pozve do party, no, můžeme nějaký ukázat. Mark. Nevím, proč jsem se tak jmenoval, jo. Pojmenoval. No, akorát jedna nevýhoda, kterou máte, když máte tuto hru, tak musíte mít dobrý internet, jinak si tu hru vůbec neužijete, protože se to brutálně seká. Ono byly dosti i lagy ze strany serveru, však myslím, že už s tím docela něco udělali a hra už tolik nefrýzuje a neseká se. A když hlavně jdete s větší partou, tak je potom problém, aby se to neseklo všem členům party. Takže vlastně vám ukážeme dungeon. Takže tady Marx vybere nějaký náhodný dungeon. Náhodný. Vlastně přijdete k mapě a máte výběr oblastí. Na malém levu máte menší výběr oblastí. Teď si můžeme vybrat. Já nevím, jestli dám tohle. Pokud nějakýma dama otevřou další, dáte klidně ten novej. Ten? A tamhle. No prostě dej nějaký ten. Dáte Create Art potom. Vyber nějaký Out of Honor. To jsou vlastně bonusové mise, které musíte splnit, abyste mohli chodit další dungeony, protože ty vyšší dungeony jsou splnění těch dalších dungeonů. Si asi říkáte, kdo to pořádky zná, že? To je Luken. Je to můj spolupracovník. Já mu vlastně pomáhám s takovým menším překládáním videí. A já jsem teď se tedy rozhodl, že spolu natáčíme této hry video. Takže teď jsme vlastně na lodi, teda zatím jenom Marx. A vlastně na lodi si můžete naposled přesunout equip, vyměnit sekundární zbraně. Já si vyměním samozřejmě za kopí, nevím jak Marx. Ne. Marek si kopí ne. Takže a tady se dá vlastně, že už jsme připravení a můžeme vyplout do dungeonu. No, teď následuje mávací scénka. Taková mávací scénka, no. Všichni členové party. Jsem krásný. Představuji i smějí takhle.
Sakra, venku je nějaká tma, musím zatáhnout. Můžete vidět, tak jsem už trošku vyšší level, jak Marx. A jelikož ten dungeon je pro malé levely, tak je to trošku pod naší úroveň. Ale my nechceme jako nějak demonstrovat náš skill, ale spíš to, jak ta hra vypadá. Jsme se přemístili do dungeonu. Dungeon je skládaný z částí, aby se nemusel načítat celý vlastně, aby to tolik nezatěžovalo server. Tady se ze země derou nějaké hadičky. Tak jim dáme co pro to. Já nevidím na kávu. Když se takhle finish, tak to monstrum buď to nakopnete, nebo prostě doděláte a potom z něj máte loot. Pokud se tu bude dít něco nekalého u mě, tak to je tím, že nevidím na klávesnici a zmáčk jsem něco hnusného. Au, bomba. Tady byla bomba hozená tím jedním hajzlikem, takzvaně. Hnusně to píská. Pozor na tu bombu! Když jsem ji obešel. Jo, a výhoda taky této hry je, že v ní můžete skoro všechno zničit. Jsou tady zničit objekty, můžete vzít dokonce hodně do ruky. Čím vyšší máte za mílíčka strength a za castery intelekt, tím můžete zvedat věci těžší a větší a dohodíte je dál. Tady jsme už byli. My, jak to takový velký level, máme velký strength. Pozor tady na to. Na mě hlavně neschoď. Co? Tohle je tíkáčko dostávač, který dává za 17 000 a přitom když máte, podívejte, asi 2000 životů necelých. Já nemám ani to. Přeštěte opravdu na žádné level. Jinak ty mobové jsou opravdu na 2 rány. Pokud si říkáte, že hodně dostávám, tak je to pravda. Nemůžu být dobrý ve všech hrách, co hraju, protože já jich hraju poměrně dost. Vlastně, abych se vrátil zpátky k těm klasám. Tak jsou tu 4 klasy, to jsem zmiňoval. A jedna, tak to hrajete za takového obra. F12. Toho máme na kartě. Ani jeden z nás není obr, který používá vlastně svou sílu, bojuje buď to sloupem, nebo takovou ruční, já nevím jak to nazvat, prostě ruční zbraní a je velmi silný, umí chytnout bose a dát mu pěstí. Prostě jak má korba, jak se patří. No, tahle hra se mi jaksi nelíbí, protože mi přenastavuje traps. A abych to upřesnil, za obra jde hrát pouze za muže, jakožto za další klasu, za mage jde hrát pouze za ženu, aby tady nedocházelo k nějakým rozporům, že někomu nejde hrát za chlapa castera a takový. Tady je bomba. Tak to ani nejde. Já jsem... No, to je klasa, mage, vlastně zatím jediné ranged damage, teda může to být ranged damage, ne, ani nemusí, může mít specializaci na blízký boj, ale většinou na dálku. Ono je to i potom lehčí. Další klasa je ta, co mám já, co zrovna teď odešli před váma, ne? S mečem nebo s palicí a štítem. To je velmi lehké se vlastně můžete stále úspěch, abyste tankovali. Kde je ten boss? Vidíme. No já ho ale nevidím. Jste vyhrál ze mě? Myslím, že je to zatím jen miniboss. Mini? V některých z nich bývá jenom jeden boss, v některých bývá více bossů. Já bych řekl, že tohle je už ten konečný, ne? Abyste viděli funkci tanka, tak já naběhnu.
Snažím se tankovat. Co to bylo? Který očividně nechce být tankován. Očividně ne. Kopíte sadu do toho pose, aby nedostával. Tak vidíte, dali jsme do A pose jak cípnu? a Mark kapal. To se řeší. Promiňte, ale já musím mít rozsvítit světlo, protože já to nevidím. To jsem jaksi předtím nedomyslel. Vlastně. Vyřeší se to lepce, máte vlastně pírka, který mi resujete. No. Vlastně a poslední klasa je ta, co má Marek, to je s dvěma mečem. Nejtěžší je se asi vyhýbat za obra a za Ne, F12 už nemačká. toho Lana, za kterýho hraje Bra. Tady. No, No a vlastně nejlehčí klasy jsou podle mě ta, co hraju já, proto jsem si taky vybíral. A potom ten mage je taky dost lehký. Můžete mít u sebe omezený počet poižnů a sekundárních zbraní na jednu bitvu. Samozřejmě si ve městě pak můžete dovyrobit další. mně se hlavně ta hra líbí v tom, jak se to může všechno zničit. A abych se vám ukázal, tak si tu můžete vzít i palit... Ne. No, tak jsem vám to neukázal. Vlastně, tato hra není náročná na ovládání nějak, potřebujete jenom VASD A další. plus ještě 1, 2, 3, 4, 5. To jsou takzvané quick sloty, ty už ani nemusíš zabíjet. Vy jsou mrtví, no. Vlastně nejsou. Potom F máte speciální zbraň a na X máte spely, který se přespívá SP. Jestli vidíte tu čáru dole, tak to nabíhá SP. Je to vlastně, tím víc dáváte damage, tak tím máte No, SP. ono to ani tak moc dole není, já se pokusím vzít. Jo, snad mi vidíte můj myš. No, červené jsou Životy, tady vidíte HP. Jakou máte výdrž, to mají všichni. Tohle to, no. Když klesnete na nulu se staminou, tak si musíte odpočinout, což není moc milé uprostřed boje. Vlastně já jsem běžel s kratkou, si se tam byla o trochu delší cesta, a o to bylo horší, ale jsem tam Já taky. možná vydám ještě nějaký video, v kterým vlastně detailně popíšu, co se vlastně v téhle hře nachází. Můžete vidět tady nálevo nahoře, tady je parta, kterou jsem vlastně založil. Tady je dunk, který jdeme, a obtížnost. To už nevím. No, samozřejmě napravo nahoře je mapa, dole napravo je chat. A tady dole, tady je takový menu herní. Tady je... Ano, tam se to dokonce vypíná a můžete si nastavit na začátku hry a vlastně i potom v průběhu, kdyby se vám to nelíbilo, jestli chcete mod na klávesnici nebo smyší hra. Tady je i že tahle hra sama natáčí, ale tu možnost jsem nezvolil, protože nenahrává zvuk. Ano, možná chvíli budete vyukaní z toho ovládání té hry, ale pak se otrkáte. No. Jinak, když zmáčknete Včko, tak máte skilly, do kterých si můžete dát vlastně battle pointy, které získáváte v bitvách. Jak jinak, právě v těchto dungeonech získáváte na konci pointy, které vlastně dalo by se říct talenty, za které si vylepšujete své schopnosti a získáváte nové. Na pár schopností se musí dělat ve hře questy, jako třeba na transformaci na Dark Knighta nebo Paladina.
to vám předvedeme na konci dungeonu. Já sám moc téhle hře nerozumím, protože jsem jí... A konec dungeonu se přiblížil, takže předvádím paladin. Sakra. No, abych já neskapal. Haha. Jestli jste viděli ten záblesk, tak to byl paladin. Teď jsem si naběhl trošku bossovi. Já jsem taková lama. A vidíte, jak boss dostává větší image. A on by dostával stejně, akorát, že takhle to má lepší efekt. No, já jsem se ztratil. Co to dělá ten boss? No, nádhera. To stejně dával moc. Když je víc členů party, tak jeden může se uvolnit, zatímco druhý drží bosse pryč. Avšak když je jenom jeden, tak je dost složité zvednout svého člena party. Pokud slyšíte... A vidíte po bitvě vítězné záběry a vítězná hudba. Pokud slyšíte... Ty se nějak suneš. Za objekty. No, pokud jste slyšeli trošku tu hudbu takovou zalagovanou, tak já jsem to řešil a mým počítačem to není, protože to dělá ten server, nevím proč, mě to... Tady potom z bosse máte vždycky jako odměnu loot. Samozřejmě jak štve. Si furt povídám si. Yellow card. A... Yellow card? To je něco vzácného. To padlo mně. Ano, to se prodá za 32 000. Teďkon se vám tu objeví takový vyhodnocení, jak jste bojovali a tady zase budu mít Pčko, no a co jinýho. Cože? To je nejlepší. Tak já myslel B. S. No pak. No, tady se vám při finálním zúčtování přiřadí zkušenosti, goldy a nějaké APčka, takzvané, za které si pak myslíte. Po transformaci na paladina se mi rozmlátily všechny věci. Můžete vidět, že jsem trošku rozbitý, takzvaně na sračky. A vlastně... Nejsi rozbitý, protože si se transformoval, protože si to break-offly bossy. Vlastně, když se kouknete, tak tady dole, hodně dole, je taková lištička. Je tady takový žlutý. Velmi nenápadná lišta. A je tam 58 kolik máte? A tak dále procent do dalšího levelu. U mě to teda znamená do 52. Mě by to znamenalo do 63 nečekaně. Vlastně... No, a teď vám můžeme ještě ukázat město? Nebo už to nebudeme zdržet? No, já nevím. Vlastně ve městě máte různé questy, které si berete. To nevím, kdo se s tím tak dělal, protože většina lidí proklikává ty dialogy, které se tam nesmyslně vypisují, avšak můžete je přeskočit. Se vlastně dostanete touto branou. Ano, pouze projdete branou, ono se to načte. A jste ve městě. Začínáte vlastně tady v tom městě. Tady je kovář. A velmi důležitý aukční dům, který funguje tak, že hráči dávají do něj k dispozici věci, které jako nejsou přehazovány jako v jiných hrách, ale jsou rovnou kupovány, mají pouze jednu cenu. Myslím, že jestli jste zvyklí na hry typu World of Warcraft, takové, tak tam mají goldy mnohem vyšší cenu. Tady je 1000 gold úplně víc. Já jsem si vlastně teď opravil věci, tady takováhle ta tabule, tak je tam hodně lidí, je nad tím marketplace, nebo já nevím, prostě to přede mnou, na co se koukám, tak tam je vlastně ta aukce a tady je samotný město celý. A tak já nevím, co už bych k tomu dodal, já už bych jenom řekl čau. Ne.
máš ještě něco, co bys chtěl povídat? Na začátku si můžete velmi omezeně vybrat ze vzhledu a když potom budete chtít si změnit postavu, tak můžete jít tady právě do Avatar Shopu, kde si Jestli změním můžete kanál, změnit. protože mi to laguje. Ano, je tu asi 18 kanálů, které jsou vlastně oddělené, že nevidíte ty hráče, ale dungeony a takové jsou nakonec stejně spojené pro celý server. Takže já už bych to zakončil, protože to začíná být takový trošku pro někoho zasekávanější, protože jsem v tom městě, v kterým je poněkud víc lidí, takže já už bych sem řekl, že by to mohlo být všechno k tomuto videu. Takže Kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak my je rádi no. zodpovíme. Také ten dotaz, proč mám za Fionu Ingilset, tak to mám, protože jsem ho omylem trošku koupil a hlavně mám z něj už jenom čestu a kalhoty. Ostatní už mám opravdu Takže na Fionu. to budeš. A budete mít tady Mr. Marks po mně. Možná už mu přišel e-mail. V e-mailu vlastně nedá se tu předávat itemy jinak než do e-mailu. Nepřišlo mi nic. A jo, takže já se s vámi loučím a mohl by být další video o Vindictusu a to byste se mohli vidět s Lukinem tak po další, nebo také. No. To... Ano, mohli bychom už třeba předvést nějaký raid, až tady Mr. Marks XP a bude mít ten equip třeba co mám já teď na sobě. No to by trvalo, to zase ne. Ale až VXP třeba takovou 57, tak už se uvolní ty lepší. Že se mějte. Takže my už to nebudeme dále zdržovat. Doufám, že se vám to líbilo. A mějte se. Ahoj.